Krásný den nebo večer tady vám všem. Po delším čase, ale neplánovaně úplně se zcela jiným tématem. Tohle video bych chtěla pojmout jako pozdravení do nového roku, ale hlavně, já vím, že to tady je pořád dokola, ale asi je to stále třeba jako podporu a ujištění nám všem, kteří nějakým způsobem kráčíme jakoby v prvních řadách jakékoliv inspirace, jakýchkoliv změn, jakéhokoliv pojetí života, přístupu ke světu, k vesmíru a čemukoliv. A to z toho důvodu, že samozřejmě ono to může být krásné, může to být povznášející, spoustu lidí to může nainspirovat, máte z toho radost. Ale samozřejmě každému z nás se jednou za čas stane, že jak si dostaneme za uši, jo. Protože samozřejmě zkušenost zkrátka je nepřenosná. Tak to je. Zkušenost vašeho prožitku, ať je jakkoliv intenzivní, ať je jakkoliv dobře umíte sdílet, vysvětlovat, psát třeba články, sdílet s lidmi, tak se musíme my všichni smířit s tím, že samozřejmě my sami a i ti druzí lidé ty informace vždycky budou přejímat přes své osobní filtry, přes své vnímání světa, přes své dosavadní zkušenosti, anebo samozřejmě taky přes svá zranění, to, že někdo je někde obelhál a tak už nevěří lidem, jo, a tak dále, a tak dále. Jedna věc samozřejmě, kdo se k sobě vibračně přitahuje, ale chci říct zkrátka, že každému z nás se občas stane, jo, že je nějaká takováhle reakce na vás, na to, co někde říkáte, na vaši práci, zejména pokud jakkoliv vystupujete veřejně, ale to neznamená, že musíte vystupovat třeba v médiích a mít třeba na internetu nějaké přednášky, jako to dělám já nebo mnozí kolegové. To může být, že sdílíte třeba v práci, ve firmě, kde pracujete. Jo, je tam mnoho lidí a vy nějakým způsobem se tam otevřete, něco dáte najevo, nebo někde v širší rodině, jo? To znamená, veřejně znamená větší skupina lidí. Nemusí to hnedka být někde, já nevím, v nějakém internetovém médiu například. A ono to není snadné, samozřejmě. Když se to stane, tak i když člověk třeba může mít nějaké věci zpracované, tak jsme lidé, máme emoce, tak v první chvíli vám to může být trošku líto, jo? Teď zase ty naše zranění, že jo, jakože cože, oni mi jako nevěřej, nebo a proč ten člověk má potřebu veřejně, protože samozřejmě tohle, když se vám stane, tak to si pište, že se to stane vždycky veřejně. Vždycky ten člověk vám to řekne před obecenstvem, ať už je to v nějakém komentáři a nebo prostě před dalšíma lidma, že jo, protože to se dělá nejlíp, že jo, málo kdo se řídí tím, že chválit před nastoupenou jednotkou a pokud mám nějakou pochybnost nebo něco, tak to říct jako z očí do očí, a, to nefunguje, že jo, pěkně a prásk a máš to tady prostě. No a teďka co s tím, že jo, to se zkrátka děje, bude se to dít dál. A já bych vám chtěla říct, nenechte se tím otrávit, opravdu se to stane občas každému. A jenom vy sami víte, co vlastně ve skutečnosti poskytujete. Co přinášíte a co děláte. A ano, teďka si můžete říct, tady je spousta prostě různých podvodníků a lidí, co prostě zneužívají druhé a já nevím, co všechno. No taky jsou tady. Ale zkrátka, každý jsme zodpovědný sám za sebe a ono všeho do času. A protože ta zkušenost je nepřenosná, je prostě nepřenosná, tak čím vy se můžete řídit? Jedině srdcem. Tím, jestli ty informace nějakým způsobem vám dávají smysl třeba od toho člověka. Fakt mám ráda, když natáčím video, chodí tady lidi okolo, jo? Připadám si hodně inteligentně. A to je celé. Prostě není šance, jo. Vždycky se najdou lidi, kteří budou mít radost, že vás můžou veřejně poučit, jo. A člověk mi to nemůže ani vyčítat, prostě je to nějaká jejich vlastnost. Máme tady různé esence, různě fungujeme, někdo se vám může jevit laskavější, někdo bude ostrý jako břitva a taky tady má svoje místo a je to v pořádku, protože prostě chce se dobrat té pravdy a je na to nastaven. Není to, že bych chtěl jako primárně ubližovat.
Zkrátka se tady mísí ty naše esence a všichni tady máme nějakou roli. Ale nakonec stejně zodpovídáte jenom sami sobě a té vlastně vyšší kosmické energii, která přesně ví, co děláte a co neděláte. A co je pravda. Takže když se vám stane, že jednou za čas zkrátka se s tímhle potkáte, jasně, ale ono to za chvilku převibruje. A pokud tu práci děláte s láskou a čistě, tak si buďte vědomi toho, že se vám dostává ohromné podpory od vesmíru, od kolegů, od přátel. Většinou, když něco takového přijde, tak během ještě toho stejného dne se vesmír postará o to, aby vám to vybalancoval. Jo, přijdou nějaké hezké zprávy, někdo vám poděkuje za něco upřímně a je to fajn. Ale samozřejmě jsme lidi, každý z nás měl občas pocit, že se na to může vykašlat. Tak ať si to píše někdo jiný a dělá někdo jiný ty pořady. Jo, protože je to tak, když děláte cokoliv, co nějakým způsobem trošku vystupuje z běžné zóny, tak zkrátka a dobře jdete z kůží na trh. To je součást jakoby té práce třeba těch, já nevím, světelných inspirátorů, transformačních pracovníků, bytostí, které sem přišly něco nového vyvinout, posunout. A pozor, to nemusí být jenom v oblasti osobního a duchovního rozvoje, to mohou být vědci, že jo? Teď vemte si v historii, kolik bylo úžasných objevitelů, kterým se nejdřív všichni smáli, jo? Byli za blázny. A oni to nevzdali. Ano, někdy ty věci, se kterými přišli, měly vlastně užitek až po jejich smrti. To je hold ta smutná pravda, jo? Stejně jako někteří umělci, že? Ale buď to děláte s vášní, protože to dělat chcete a stejně jinak nemůžete. A pokud je v tom kalkul jenom, tak se daleko nedostanete. Takže tohle jsem chtěla jenom dneska říct. Nenechte se otrávit. Já vím, že se to občas stává a je to i o vaší jakoby sebeúctě. Je to i o tom se třeba nepouštět do nějakých zbytečných diskuzí, protože většinou, když začnete něco jako se k tomu vyjadřovat a tak, samozřejmě záleží jak kdy, že jo, to se nedá úplně tak jako ze vše obecnit, tak ti lidé si to ještě vezmou, že se obhajujete, že máte potřebu se obhajovat a že teda to taky něco znamená, jo. Zkrátka není to jednoduché, jako jak to odhadnout, že jo, co, kdy se k něčemu vyjádřit a kdy to nechat být. Ale o tom je vlastně i tady celá naše snaha vědomě žít a tvořit. Rozpoznat, kdy konat a kdy nechat věci být. A i když jsou třeba chvíle, kdy se cítíte sami, že opravdu vám nikdo nerozumí, tak věřte mi, že vždycky i v tu chvíli už ten vesmír vám vysílá ohromnou podporu. Jakmile jednáte v souladu s transformací, myslím ale skutečně, jo, ne, že se na tom jenom někdo veze a má na tom ego a já nevím co všechno, nebo chce být důležitější než někdo jiný. Tady není nikdo důležitější než někdo jiný, tady není nikdo nad člověk, jo. A jeden člověk měl potřebu se vyjádřit třeba v mém případě, ať uvedeme konkrétní příklad, že co to jako je, že prostě proč třeba si říkám průvodce duše, jo. No nějak to nazvat prostě je třeba, že jo. Ale není to jako, že jsem nějaký nadčlověk, nejsem. Jsem jako spousta dalších jiných empatických kolegů, který prostě pracují s lidma. Ale nějak se to nazývá. A protože se pracuje s přesahem a jde tady o duši a nejenom o prostě naše tělo, jde tady o všechny vrstvy, tak se to nabízí. Další věc je záležitost systémová. Málo kdo z nás se může nazvat terapeutem. Jo? Protože tady máme právo nějaké zákony. Teď nemyslím ty vesmírné, ale i tady. A pokud nejste nějaká součást takzvaného zdravotnického systému, tak nemůžete být terapeut. Nebo se tak nemůžete nazývat, že jo? Jo? A prostě objeví se někdo občas, jo, kdo má potřebu vás jako rozebrat, proč to tak je. No, tak jo, že jo. Takových lidí se ještě jako stane se to, jo. Jde o to, aby vás to nelikvidovalo, protože není možné a není prostě v lidských silách, aby se vám to nikdy nestalo, jo. Teď by někdo řekl, no ale to vybrační, když to všechno zpracuju, tak už nikdy. No ale takhle úplně zase jednoduché to není, že jo. Takže buďte v klidu. Když něco takového se stane, tak se na to jenom podívejte se, co to s váma jakoby dělá, jo, jestli tam je něco u vás ke zpracování, protože většinou vždycky samozřejmě tam jakoby něco je.
Nebo to berte jako takovou zkoušku nastavení hranic, zkoušku, jestli jste laskaví, jestli se nenecháte chytit na nějakou emoční jakoby věc. Někdy taky nás zkouší vesmír, jo? Jestli si stojíme vlastně za tím, co děláme. No. Ale dovolte si klidně i nějakou chvilku být smutní a prostě říct si, jako tak já se na to vykašlu. Jo? Protože když jsem sdílel se svými přáteli a kolegy, a někteří opravdu pracují už dlouhá léta velice úspěšně, tak taky se jim to děje. Jo? Prostě mají den v období, kdy by nejradši se na to vykašlali, ať si to někdo teda dělá jiný, když je tak chytrý. Jo? Ale tohle není soutěž inteligence, tohle není soutěž ega, tohle není soutěž, kdo je větší chytrák a kdo umí líp někde hlásat v nějakém pořadu. To je prostě jenom o tom, jestli jsme pravdiví. Ale jelikož zkušenost je nepřenosná, tak hold, každý si musí sám navnímat, zdali chce být v kontaktu s nějakou bytostí a zdali jeho práce mu něco přináší. To je celý. Takhle jednoduchý to je. Takže já vám přeju v novém roce, který bude ukazovat mnoho a mnoho, co bylo zatím skryto, ať pokud možno jste spíše příjemně překvapeni, i když, že, uvidíme. Přeju vám lásku. Opravdovou. Jo, opravdovou. Ne nějakou ze zvyků někde nebo tak. A přeju vám, abyste dokázali žít to, co žít chcete. Abyste si zatím dokázali stát, abyste se necítili vinni tím, že zkrátka jste sami sebou a abyste se nenechali otrávit bytostmi, které prostě vaše konání nějakým způsobem provokuje. Provokuje, protože jste si dovolili něco, co třeba oni zatím ještě ne. A nebo zkrátka to je jedno, provokujete je vy čímkoliv, jo? Měrou nějaké intenzity, otevřením se nějakým emocím, jo? Budou lidi, kteří si řeknou, to už je moc, to už přehání. A co jako? Je to vaše nebo jejich? Můžou vás vypnout, nebo si vás bloknou, přestanou vás sledovat a je to taky v pořádku, že jo? Nemusí vás sledovat. Takže prostě užívejte to, jak to cítíte vy sami a přeju vám samozřejmě, abyste okolo sebe měli co nejvíc bytostí, se kterými jste v souladu, můžete se podpořit a máte radost vlastně vzájemné tvorby a setkání, protože samozřejmě to vždycky jako je nejvíc. To nás nejvíc nakopne, nainspiruje a máme z toho blaho. Tak, mějte se nádherně v roce 2019.